Čau, já tě tady vítám u dalšího videa. Dneska se mrkneme na to, že vyšel patch. Ano, nečekaný patch, prostě nevěděli jsme o tom, ale máme tady patch a máme tady k tomu i event, ok? Takže podíváme se na patch a řeknu vám i event, řeknu vám i questovou linku, která tam momentálně teďka probíhá. Nevím, jestli budou ještě dopřidávat nějaký questy, ale myslím si, že by to mělo být takhle kompletní. Případně, pokud vás to nezajímá, tak se můžete pak podívat na wiki, už to tam je ready, ok? Takže v dnešním patchi bylo upraveno cestování z mapy na mapu. Omlouvám se, ve včerejším patchi, protože já jsem včera tady nebyl, takže dneska včerejším patchi, ok? Takže ve včerejším patchi bylo upravování cestování z mapy na mapu. Byly upraveny přechody mezi mapami, jsou nyní dostupné v každém raidu i v režimu PvE, takže, což je naprosto skvělý, můžete to využívat i vy na PvE serverech. Přechody mezi mapami jsou nyní k dispozici i pro scav hráče. Tady to je celkem docela zajímavý, protože jestliže tohleto funguje pro scav hráče, tak si musíte taky uvědomit to, že jsou tam transfery do labu. Já osobně jsem to neskoušel, nejspíš dneska to na streamu vyzkoušíme, takže když už o tom mluvím, můžete mi hodit follow na Twitchi, pokud chcete, streamu tam skoro každý den. Případně mám nějaký svůj harmonogram, tak můžete se když tak zastavit. Občas streamu i tady na YouTube, takže klidně dejte odběr i tady, budu moc rád. A pokud se vám video bude líbit, tak... Ale samozřejmě, pokud už jste to někdo vyzkoušel za skeva se transfernout na laby, tak mi dejte klidně do komentářů vědět. Mě by to celkem zajímalo, jestli to je funkční nebo není. Přes labek zase můžete odejít, že jo, a tak dále. Takže mohlo by to být celkem zajímavý. Sice asi neodejdete úplně přirozenou cestou, musíte zase na další mapu z labek, protože na labkách nemají skevy exit. OK. Leda, že by to fungovalo jakože i pro PMCčka, nevím. Jo, těžko říct. Každopádně byly tyto přechody upraveny a přidány nové přechody, jo? Takže máte nějaký nový přechody na faktorkách, customech, interchangech a tak dále. To nejdůležitější ale bylo, že doba aktivace transitu byla zkrácena ze 7 minut na 1 minutu po zahájení raidu. OK, tohle je nejdůležitější, takže je vlastně 1 minuta a můžete rovnou transfernout, což za mě super. Jinak, když už se tady o tom bavíme na 1 minutu, pokud máte quest guide, to znamená, že musíte přežít všechny mapy bez toho, aniž byste zemřeli, tak byste to teoreticky mohli dělat skrze tady to cestování mapou, protože máte po 1 minutě zpřístupněný vlastně exit, zatímco normálně máte až po 7 minutách jakoby status, že jste exitli, jakoby survive, jo? Že jste přežili. Jinak byste to měli run through. A tady to by se dalo využít. Celkově jsem to zkoušel ještě před tímhletím patchem, jestli vlastně to bere i maraton jako takovej. A když máte zprovozněný guide a jdete do toho i maraton, tak vlastně ten status, že přežijete, tak vám to normálně přesto bere. Takže mělo by to teoreticky fungovat po té 1 minutě i na to, když děláte guide. Takže by to bylo takový jakože speedrun všech map, jo, když byste chtěli jakoby teoreticky přežít. Byly upraveny některé úkoly event maratonu a také achievement maraton, ale i nadále je možné ho splnit. Co se tohle týče, tak tady vám k tomu moc nepovím. Já jsem achievement už udělal a nevím, jak to teďka momentálně funguje a jak to je. Kdo ho ještě nemáte, budete ho dělat třeba až teďka ten achievement. Nevím, tak buď vám tam přidali mapy navíc, nebo nevím. Upřímně fakt nevím, já jsem udělal těch 8 map nebo kolik tam bylo a tím vlastně jsem splnil ten achievement a teďka nevím, jestli tady bude vymyšleno, jakože musíte přechodit tak, jakože to nějak upravili. Klidně zase můžete mi napsat do komentářů, jestli tam máte nějaký rozdíly v tomhletom, případně jestli ten achievement, jako ta ikonka toho achievementu je třeba úplně nějaká jiná. Tím pádem bych to musel třeba udělat ještě jednou, ale nevím zase proč, jo, takže... Musel bych to udělat ještě jednou, abych měl třeba ještě další achievement, jo, třeba to udělal jen na 2 achievementy, nevím, těžko říct. Eventu se vrátíme za chvilku. Tak, co se týče AIčka, vylepšené chování partizána při cestování na dlouhé vzdálenosti, jen z toho se pastí z nástražních ztrátů. Vylepšeny trasy pohybu AI, když jdou do úkrytu, aby byly plynulejší a rozmanitější. OK, AIčko, vylepšení, to miluju, to prostě pokaždý, když se vylepší AIčko, tak já víc a víc umírám, doufám, že to máte stejně, já nejsem tomu úplně sám, ale každopádně OK, super. Kyol vylepšení, to je quality of life, o tom se často bavíme i v našich videích, takže pokud jsi neviděl ostatní videa, doporučuji odběr, možná nekouknout. A tady vlastně jediný, co jako quality of life vylepšení, tak je ruble, dolary, eura a GPs nemají značku FIR. Je to z toho důvodu, že když najdete vlastně třeba v trezoru nebo tak peníze a hodíte si je do siky nebo do dokument casey a tak dále, tak vlastně ty peníze jsou firkový a vy tam máte nefirkový, třeba peníze na odvoz s autem a tak dále, prostě máte tam nějaký stack peněz a oni se k sobě dohromady nedají. Jo, takže je to občas otravný a my to musíte jakoby manuálně stacknout a tím se vlastně promění na nefirkový. Tak tohle je jediný jako co udělal jako Qol v tomto patchi, ok? Jo, takže nic se neskazilo, naopak je to lepší, takže why not?
změny ve vyvážení hry. Takže máme tady hodně, hodně velký seznam toho, co se změnilo. Takže přidány nové výměnné obchody pro následující položky. Gazela, takže Gazela, jak všichni víte, Gazela nebyla na barter. Tím pádem, teďka když ji někdo našel, tak se střívala na Flea Marketu za 1,5 až 2 miliony, což nebylo zrovna málo peněz. Každopádně asi na základě tohohle oni Giselle, budeme tomu říkat Giselle, takhle přidali vlastně Kragmanovi na level 3 a v podstatě ten barter je stejný, jako byl původně předtím, než ho odebrali, takže vlastně nechápu, proč ho odebírali z těch barterů, když ho tam zase vracej, ale asi si neuvědomovali, že ho je potřeba takhle nakvést a tím pádem by to bylo, nedokážu říct, proč vlastně, nevím, proč to udělali. Tak zabralo bez balistických plátů prapor level 4, jo, takže můžete si teďka od prapora na level 4 a zakoupit i zabralo. Zvýšená výše odškodnění za úspěšné nahlášení hráče, který porušil licenční smlouvu FT, cheater a td. Nevím, co bych vám k tomu řekl. Mám jakoby takový... Já z tohohle upřímně mám jakoby smíšený pocity. Já nesouhlasím s tím, jak je to teďka nastavený, že vlastně každý, kdo vás zabije, tak je vlastně lepší ho reportnout z toho důvodu, aby když náhodou dostane ban, abyste dostali finanční odměnu. Ale ta finanční odměna je tak moc trapná, že vlastně se to ani nevyplatí reálně. Jo? Jediné, co se vyplatí reálně, je to, aby on dostal ban, a ne to, že dostanete 40 tisíc rublů. Naposledy jsem dostal 25 tisíc rublů. A je to výsměch reálně, protože ten kit, se kterým já jdu do té hry, tak i v těch jako nejhorších podmínkách, tak je to třeba minimálně 500 000. Jo, tak nevím, jestli BSG nechce vyplácet 500 000 a milion virtuálních peněz ve hře, nebo jaký to má jakoby důvod, proč dostanu 30 tisíc rublů, teďka jestli to bylo navýšený, tak kolik to může být, 60 tisíc, 70, neumím si to vůbec představit, ale absolutně s tím nesouhlasím, myslím si, že to je úplně zbytečný. To, že vlastně po každém raidu musíte skoro každého nahlásit, aby vůbec jste se dozvěděli to, že někdo dostal ban. Správně by to mělo prostě být udělané tak, že vlastně vy nemusíte vůbec nikoho nahlašovat, jenom když si fakt myslíte, že někdo cheatuje. A i přesto, že jste ho nenahlásili toho člověka, tak by vám měla přijít zpráva o tom, že vás týpek třeba zabil, dostanete zprávu a dostanete kompenzaci. Jo? A když odbočím, tak třeba v aréně Breakout, tak tam to funguje tak, že vlastně dostanete kompletně celý ten kit, se kterým jste šli do hry, tak ho dostanete zpátky v rámci toho, že se objeví v té hře cheater. A toho nemusíte ani reportnout. Prostě je v té hře cheater a všichni lidi, co se s ním dostali do styku, tak dostávají zpátky ten kit, jo, zpětně. Jo, tohle by bylo úplně úžasný v Tarkovu. Nevím, proč to tam není, nejspíš to asi neumožňuje ten engine, na kterým to jede, nevím. Nebo je to nějaká otázka kódování v té hře, nevím, fakt nevím. Ale tohle, co jsem vám teďka řekl, tak to dává za mě daleko větší smysl, než to, že dostanu, já nevím, 40 000 rublů za to, že budu reportovat v podstatě každýho. Jo. Tak, nastavení limitů pro předání některých předmětů v raidu na 3, upravená neprůstřelná přilba Vulkan, snížená třída armoru ze 6 na 5, snížené body výdrže 99 na 75, snížená cena, snížené posti, penalty, upraven úkol Punisher Part 5, mstitel část 5. Přidaná možnost předat jakoukoliv variantu AK-74, přidaná možnost předat jakoukoliv variantu pistole Makarov, přidaná možnost splnit úkol pomocí armoru Paka Rivals. Upraven úkol Spatur Part 3 rovná se Wellness Tura část 3. Přidaná možnost předat jakoukoliv variantu VD-40, 100 nebo 40 mm, jo, nemusíte mít buď velký nebo malý, prostě, nebo takhle, můžete si vybrat mezi velkým a malým VDčkem. Upraven úkol Slaughterhouse Jatka byl upraven tak, že byl rozdělen na dvě části, přidaná možnost splnit cíl pomocí PR, Taran, policejní obušek, APOC Tactical Wasteland Gladius a taktické Kukry United Kukleri M68. Kukry mají pouze lidi, co mají Unheard edici, ok, takže to máme my, takže pokud chcete Kukry, dostanete to zdarma v rámci, no zdarma, chápete, a v rámci Unheard edice. Nahrazeny náboje, které se dávají jako odměna za různé hlavní a operační úkoly a odpovídajícím balíčky střeliva. OK, a máme tady zvuky, takže jako v každém patchi, ať už je to půlroční, ať už je to midway patch, ať už je to kompletní patch, tak vždycky se upravují nějakým stylem zvuky. Vylepšeny zvuky lamp zářivek. To jste asi nečekali, ale teď už daleko lépe prostě uslyšíte lampičky. Vylepšená okluze zvuku. Zvuk. Ty ve, což je. Vylepšený zvuky lamp zářivek, co?
Vylepšená okluze zvuku dveří a kontejneru s lutem z první a třetí osoby. Zvýšená hlasitost hlasu Jusek Čár. Jo, tohoto bylo potřeba, občas bylo špatně slyšet, co se týče Juseka, jak řve, tak vlastně to bylo hrozně stíšený. Tak aspoň tohoto beru jako OK. Tak a pak zde máme celkově seznam změn. Opravdu některé případy, kdy nebylo možné slyšet zvuky. Helejte, já vám tady to nebudu číst, protože to je absolutně zbytečný. Můžete se přečíst sami, jo, pokud vás to nějakým stem zajímá, ale tohoto jsou prostě jenom takový jakoby opraveny, prostě bugy, chyby a tak dále, některé věci, co vám nefungovaly na té mapě, ať už PvE nebo PvP, jo, takže ten seznam změn si víceméně můžete počíst sami. Odkaz budete mít v popisku tohoto videa, takže stačí na to kliknout a tak dále. A my se už můžeme vrhnout konečně na samotný event, ano, já vím, trvalo to, ale jdeme proto. Takže celkově, s patchem taky vyšel samotný event, jedná se o minomety, Mortar Strike se to jmenuje, a vlastně vyšlo nám k tomu i video. Celou ukázku se můžete samozřejmě podívat, na celou video ukázku se můžete se podívat, bude to mít v popisku videa, takže mrkněte klidně na celou ukázku, já vám pustím jenom to, abyste měli nějaký náhleďák. A teďka, byl spuštěn nový event minomety, takže místní obyvatelé našli zásoby minometů a nyní pravidelně ostřelují otevřený terén z bezpečných pozic. Během tohoto eventu budou cíle minometné palby následující mapy, tohle je důležitý, takže bude to na customkách, na vůdech, shortline a rezervy, jsou to 4 mapy, kde budou probíhat tyto minometní palby, ok? K minometným útokům dochází v režimech PvP i PvE a offline modu, takže pro ty z vás, co hrajete PvEčko a hrajete ho třeba v koupu s někým, tak máte o zábavu postaráno. Skevové a bossové a další boti budou při zahání minometných útoků reagovat odpovídajícím způsobem. A pro tento event byla přidána nová linie úkolů, za splnění úkolů budou moci hráči získat jedinečné odměny související s eventem. A speciální předmět, který předem upozorní na zahájení minometné palby a pomůže vám se vyhnout nebezpečným oblastem. Speciální spotřební předmět, který zahájí minometnou palbu na pozici hráče. A hráči získají jako odměnu za dokončení linie úkolů jedinečný achievement. Takže ty, co sbíráte achievement, tam se řadím já, tak určitě zapněte hru a běžte achievementovat. Který je k dispozici pouze během tohoto eventu, pak už ten achievement dostupný nebude, takže let's go pro achievement. Takže co se týče samotné questové linky, je to zhruba 4-5 úkolů, nejsou nějakým stem těžký. Prvním úkolem je v podstatě dojít na místo, kde se vyskytuje Mortar Strike, takže na jednu z těchto 4 map, ať už jsou to shortliny, woody, rezervy nebo customy, je potřeba dojít a jakmile se spustí vlastně minometní útok a vy budete trošku jakoby safe, jo, nebudete jako stát uprostřed, tak vám blikne quest, že máte splněno, tím pádem stačí jenom odejít ze hry a vlastně odevzdat úkol. To je jedna z prvních věcí. Zde máte i mapy, kde vlastně se ten mortar vlastně vyskytuje, abyste přesně věděli, kam nelézt. OK, takže můžete se podívat normálně na wiki. Hodím vám zase popisek nebo odkaz do popisku videa. Jako další věc, kam vás to pošle, tak je určitě znova na jednu z těch 4 map. A úkolem je zabít 10 targetů, ať už jsou to PMCčka nebo skevové, je to úplně jedno. Na jakékoliv lokaci, kde se vyskytuje Mortar Strike, takže na jedné z těch 4 map musíte zabít 10 targetů a najít 2 found in raid, to znamená nalezeno v raidu. Je pravda, že jsem neskoušel si to vzít jakoby ze stežky do raidu, ale logicky to najdete v raidu. Radar Station Spare Parts. Ta věc vypadá takhle, je to takováhle bedínka, to 3x3, jo, takže je to celkem velký, takže do nějakého průměrného baťohu se vám vejdou maximálně 2, takže na to berte zřetel. Jediný, kam se vám vejdou 3-4, tak jsou fakt jakoby ty největší baťovy, co tam ve hře najdete, jinak bohužel, prostě vždycky maximálně po 2. A tady k tomuto úkolu při akceptnutí dostanete taky tohleto zařízení, The Eye Mortar Strike Signaling Device. Je to takový vibrátor, který vám furt vibruje v kapse, i v upoutávce byl vlastně ten vibrující zvuk, i ta vysívačka jako taková. A upozorňuje vás na to, že momentálně bude padat ten Mortar Strike vlastně na tu danou lokaci, takže vlastně je dobré se schovat, jo, bude vás to těsně předtím vlastně signalizovat. Takže jinak vás to po celý ten čas toho mortaru bude vlastně dělat prostě vibrátor totální, jo, takže se můžete stržit. Jo, tak. Potom co odevzdáte tyhle ty 2 bedínky, zabijete 10 targetů, tak vás to posune dál. Hours by right. Tady jsem teďka momentálně já.
A to vás přesune na Lighthousey. Zabít 10 Rogun a odevzdat Gary Zond Portable Electronic Warfare Devices. Ta věc vypadá takto, jo, naleznete ji v podstatě na Roguně, případně ji naleznete na Big Pipeový, Birdy nebo Knightovi, ok, na jednom z těch třech. Každopádně Roguny jsou jednodušší než najít bossy, když mají teď momentálně tak hrozný boss spawn, takže doporučuji určitě Roguny, takže tady ten quest vás zavede na Lighthouse, takže odevzdáte dvě tyhle ty skřínky a zabijete přitom 10 Rogun. Doporučuji vám už dopředu sbírat jich víc, to samý i těch krabic, protože v dalších questech je budete potřebovat. Tak, to vás odkáže na Provider Cover a tady můžete si všimnout, že Radar Station Spare Parts, takže velkou bednu, musíte stashnout na soumil hangáru, nebo prostě na pile na vůdech. A tady ten Gary Zond Portable Electronic Warfare Devices musíte stashnout na Weather Stationě na Shoreline. Já se vám to snažím jako v hlavě furt překládat i, ale prostě vy rozumíte. Na Weather Stationě na Shoreline, jo? A zde máte samozřejmě i mapu, kde přesně se to přímo stashuje a tohle to je stará pila. OK, takže na starý pile a na Weather Stationě. Jo, takže tady budete stashovat na vůdech velkou bedničku a tady to zařízení na Shoreline. OK? Tak, to vás odvede na další Cream of the Crop a tady u toho úkolu tady už to bude trošku komplikovanější, protože BSG chce, abyste samozřejmě použili i ten map travel a transity. Takže samozřejmě musíte najít Kosa UAV Electronic Jamming Devices in Raid a ten najdete na Shoreline. Potom co ho najdete, tak ze Shoreline použijete transit na Lighthousey a na Lighthousech toto zařízení stashnete v podstatě jak se dělá Seaside Vacation, dovolená u moře, jo, v jacht klubu. Máte zde i mapy, kde vlastně to můžete najít na těch shortlinech, potom použijete transit, což je vlastně v podstatě jako když jdete pátu Lighthouse, tak jenom použijete transit a tady vlastně v budově stashujete, jak se dělá Seaside Vacation, ok, takže tam jenom stashujete to zařízení. Potom vás to odkáže na Before the Rain a tady to je vlastně poslední quest, týto questové linky, alespoň prozatím. Myslím si, že už nic dalšího přidávat nebudou, že tohoto je takhle kompletní a to znamená, že potřebujete 25 těch velkých krabic, jo, který mají 3x3 a 15 těch zařízení Gary Zond Portable Electronics, co najdete vlastně na Lighthouse. Jo, po odezdání firkových těch předmětů, tak se vám vlastně splní quest. Jo, tím byste měli získat i achievement a mělo by to být všechno hotový komplet. Jo, takže takhle by to mělo být hotovo. Link vlastně dostanete do popisku videa. Za mě super event, určitě se do toho vrhněte, jako když je teďka víkend, tak a venku není zrovna moc přívětivě, furt jenom prší, anebo není moc hezky. Samozřejmě záleží, kde bydlíte, u nás teda nic moc. A já se na vás budu zase těšit příště u dalšího videa, doufám, že vám to trošku pomohlo, budu rád za suba, like a odběr a takový další věcičky. A pro ty z vás, co byste mě chtěli opravdu podpořit, tak ještě můžete třeba použít díky. Mějte se zatím, Ček bylo a zdar.